Sledujete HRTV, pořad setkání s profesionálem a mým dnešním zácným hostem je paní Jitka Šmídová, HR ředitelka České spořitelny. Dobrý den. Dobrý den. Jitko, já mám na vás první otázku. Jak jste se vůbec dostala k tomu, že jste dnes HR ředitelka největší české banky a kde ten příběh vůbec začal? Ten příběh začal v roce 1998 v norské firmě Norsk Hydro, kde jsem tehdy pracovala a pomáhala jsem v 90. letech firmu zakládat. Jednoho dne byla firma už tak velká, že generální ředitel norský přišel a říkal, jsme nějací velcí, už bychom potřebovali HR na plný úvazek. Byl tehdy pátek. A říkal, nechceš to od pondělí dělat? A tak jsem se z ničeho nic stala HR manažerkou v roce 98 a od té doby mě to živí. V čem vidíte největší úlohu HR v dnešní době v moderní firmě? Myslím si, že ta změna oproti minulosti je veliká. Dneska HR v moderní firmě se musí starat především o to, aby ve firmě panovalo takové klima a taková kultura, aby lidé měli energii a motivaci k tomu všemu, co po nich chceme. Vy jste zmínila, že máte na starost nejenom vedení lidských zdrojů, nebo chcete úseku lidských zdrojů, ale i projekt změny firmní kultury a změny komunikace celé banky. A já bych se chtěl zeptat, co ta práce obnáší? Tak to je silné slovo, projekt. Řekla bych, že banka se mění podle toho, jak se mění klienti, konkurence, tržní prostředí. A i my chápeme, že se musíme měnit v tom, jak věci každý den děláme. A to je firemní kultura. Firemní kultura je to, co každý den děláme, nebo co se děje, když tam není šéf. To nemám ze sebe, to je myslím z Wikipedie. Hlavní změna spočívá v tom, že je na HR, na týmu, se kterým spolupracuji, aby vytvořil ve firmě energii a vůli změnit to, jak léta letoucí fungujeme, jak komunikujeme s lidmi o změnách, jak komunikujeme o rozhodnutích. Takže v tom je naše hlavní role, kromě toho, že řídíme dennodenní HR business. Jak by měla být Česká spořitelna vnímána klientem za 5, za 7, za 10 let, tak aby ta úloha, kterou máte, toho projektu, byla splněna? Jednak firemní kultura není projekt, to je něco, co musíme dělat každý den a co je nekonečná práce. Pokud hovoříme o projektu, tak já bych řekla spíš, že má spořitelná střednědobý program strategický, který nám jasně určuje, jaká by Česká spořitelná pro klienty do roku třeba 2017 měla být. Ta slova jsou jednoduše vyřknutelná, ale ráda je řeknu, ale nejsou tak jednoduše udělatelná. Chceme být bankou multikanálovou, inteligentní, digitální a integrovanou pro klienty. A mým úkolem spolu s týmem HR a s manažery z biznesu je pomoci našim lidem, aby takové schopnosti měli a aby klienti s námi takové dimenze spolupráce nové zažili. Co je nejtěžší na práci HR ředitele v takové velké firmě? Dobrá otázka. Je to nejtěžší a zároveň to mám každý den nejraději. Je to obrovská pestrost a škála situací, se kterými se musíte vypořádat a mezi kterými přepínáte. Je to obrovská pestrost. Řešíte nejenom konfliktní zájmy samotného vedení, protože nikdo neví, jaký je ten jeden správný směr, který bychom se měli ubírat. Řešíte různé názory, řešíte i spolupráci napříč skupinou RST, to je další velké soukolí, které musíme vzít v potaz. Musíme vzít v potaz hlas zaměstnanců a jejich problémy, odborové zájmy, zájmy každého jednoho člověka. Takže je to ta pestrost a komplexita. Mám sice v diáři každý den něco, ale to, jak ten den ve skutečnosti dopadne, je vždycky velké překvapení a to si na té práci užívám. Už jste měla možnost v České spořitelně na stejné pozici HR ředitele působit v podstatě téměř 5 let, téměř 6 let. Co se změnilo v České spořitelně vlastně během toho prvního vašeho působení, nebo jak se změnila Jitka Šmídová, jak se změnila Česká spořitelna, porovnáte-li tu první pozici nebo tu první část a teď vlastně po vašem návratu, kde jsou ty rozdíly? Tak budeme-li na chviličku hovořit o Jitce, tak bych řekla, že za ty 3 roky, co si ze spořitelny odskočila do telekomunikačního sektoru, na Jitce se změnilo hlavně to, že si tam utvrdila svoji víru, nejenom oborovou, ale i jak má vypadat správný šéf a dneska si to nedám vzít. A to je, bych řekla, ta největší změna, že se vrátila Jitka sebevědomější a stojící si ještě pevněji za tím, v co vždycky věřila. A co se změnilo ve spořitelně, je to,
že máme dokončenou barevnou segmentaci, která startovala, když já jsem si odskočila zrovna do jiného odvětví. A v bance je dneska celá řada nových lidí, inovativních lidí, je na světě nový program, kam chceme banku rozvíjet a velká chuť uspět a nedat to konkurentům zadarmo. Takže je tam bojový duch a spousta lidí, kteří tam přišli uspět, kteří přišli něco dělat. Je to banka, která láká řadu mladých talentů a lidí, kteří pracují s digitálními technologiemi a chtějí tam odstartovat svou kariéru nebo ji dobře rozvíjet. Když byste se měla pochválit, protože během té první části působení jste udělala velký kus práce a když jste se vrátila, oni některé ty činnosti vlastně začnou fungovat až se skutečným zpožděním. Je tam něco, co když jste přišla zpátky, tak jste si řekla, tak to je dobře, že jsme to udělali s tím týmem tímhletím způsobem a teď tady vidíme ty výsledky. Dokázala byste jmenovat nějaký úspěch, který jste mohla spatřit vlastně, když jste se vrátila zpátky do spořitelny? Tak úspěch je silné slovo. Já bych řekla, že za pozitivní považuji, že dnes manažeři a lidé v bance žádají, abych se k některým konceptům a myšlenkám, které jsme během mého prvního působení prosazovali, abych se k ním vrátila, znovu je uživila a upevnila, protože dnes zpětně v nich právě vidí smysl a přínos. Takže mě dneska dávají daleko širší prostor pro uplatnění toho, o co jsme se pokoušeli v minulosti a nebylo to tak snadné. Vy máte na starost, když to tak shrnu, úsek lidských zdrojů. Lidské zdroje je široký pojem. Změnili se nějak ten materiál, když to tak řeknu, ty lidské zdroje během toho období těch 7, 8, 9 let od té doby, co jsi poprvé nastoupila do banky a z pohledu dnešní doby? Mění se požadavky na HR jak v České spořitelně, tak v řadě moderních firem. To, co bych vypíchla, je, že managementy firm, včetně České spořitelny, daleko více očekávají od HR, že budeme nejenom servisním týmem, který vyřizuje každodenní, všednodenní požadavky, ale že bude také partnerem pro strategické otázky řízení lidí, ať už se to týká otázek fluktuace, rozvoje nováčků, lidem, kterým se výkonnostně tolik nedaří, nebo zásobárnou líhní lidí, kteří jsou kritičtí pro firmu, abychom je vždycky měli dostatečně k dispozici. Jsou to otázky týkající se právě motivace a energie lidí, otázky dobré komunikace mezi lidmi, kteří pracují na frontě a kteří pracují na centrále. Takže řekla bych, že požadavky na nás jsou dneska v daleko větší šíři než servis pouze. Já když se podívám na vaše vytížení, tak si dokážu představit, že nejenom náplň vašeho dne, ale především ta první linie manažerů, které máte, když to tak řeknu, na starost nebo pod sebou, nebo kteří s vámi už se spolupracují, je pro vaše působení velmi klíčová. Jaké máte požadavky na ty lidi, se kterými bych řekl, že spolupracujete nejblíže, nebo kteří jsou klíčoví, tak aby ty změny, které přichází, jste dokázali úspěšně implementovat? To je trefná otázka. Řekla bych, že to je nejdůležitější téma dnešní doby. Ve firmách v řadě případů pracují lidé, kteří mají spoustu znalostí, prostředí i svého oboru, ale to, co po manažerech dneska hlavně chceme a mě nevýjímaje, je schopnost udržet si, řeknu, manažerskou otevřenost a svěžest. To znamená chápat, že se kolem nás spousta věcí mění, mění se chování klientů, trhu. A my nemůžeme prodlívat v tom, jak to kdysi bývalo jako manažeři. Musíme umět pochopit kontext toho, co se kolem nás děje, řídit ty změny, vzít lidi sebou z našich týmů. Takže to, co očekávám i já od kolegů manažerů a kolegyní, je pochopení změn kolem nás, jejich přijetí a schopnost je dobře aktivně řídit spolu s lidmi. Je tam z vaší strany preference, když to tak řeknu, spíš mladší kategorie spolupracovníků, anebo vidíte zase spíš, oceňujete ty zkušenější manažery kolem třeba 50 let, kteří zažili spoustu věcí. Co je pro vás, pokud to lze takhle jednoduše kategorizovat, co je pro vás důležitější? Pro mě osobně, a na tom si zakládám, je důležitá smíšenost týmu. Jestli v něco opravdu věřím, tak jsou to týmy diverzitní ve všech směrech. To znamená nejenom genderově, ale mít v týmech takovou skladbu lidí, aby tam byly dobře zastoupení lidé zkušení, nechci říkat starší, ale zkušení, protože jejich zkušenosti, znalosti, jejich postoje, jejich klidná síla, jakási kotva v tom týmu má v období změn fantastickou sílu.
A zároveň velmi vítám na palubě i lidi mladé, zástupce generace Y, kteří zase naopak mají spoustu energie, mají odvahu, přichází s velice inovativními nápady, ničeho se nebojí a jejich myšlenky jsou kolikrát burcující a to je přesně to, co potřebujeme. A ta skladba těch obou týmů dohromady, když se navzájem vezmou, a to je velké téma, tak vám to přináší manažersky neuvěřitelné výsledky. A klima v týmu. Na HR TV často zpovídáme lektory, majitele vzdělávacích a poradenských firem, což jsou často vaši dodavatelé. Kdybyste měla tu možnost poradit těm poradenským a vzdělávacím firmám, čemu by se měli věnovat tak, aby ti lidé, kteří s vámi spolupracují, dokázali lépe spolupracovat, měli lepší výsledky a byli třeba v práci spokojenější, co by to bylo? Já bych řekla, že je to především jejich schopnost personalizovat, to znamená neprodávat řešení, která vyvinuli a pak prodávají všude stejně, ale mít čím dál hlubší pochopení svého klienta, jednotlivých lidí, dále toho, o co jim skutečně jde a pokusit se svoje programy, svoje nabídky napasovat tak, aby jsme skutečně cítili, že to je něco pro nás. Takže stejně jako my bankéři se snažíme vůči i masovým zákazníkům daleko více personalizovat nabídky, tak to stejné očekávám od lektorů. No a lektoři to dneska už vůbec nemají jednoduché, oni musí mít hlavně schopnost zaujmout. Dneska už do třídy jde málo kdo, protože ty formy učení se natolik změnily, že se lidé učí především při práci, takže dobrý lektor musí umět něčím překvapit, zaujmout a získat si pozornost lidí. Když se podíváte na vaši zkušenost z telekomunikační firmy, kde jste působila nejenom jako HR ředitelka, ale i jako člověk, který byl členem představenstva, měl jste na starost tuším i oblast property. A podíváme se na dnešní trh, kdy banky se čím dál tím více podobají telekomunikačním firmám a telekomunikační firmy se svým způsobem snaží nabízet klientům i další služby. Jaký byl ten hlavní přínos té zkušenosti v takhle velké telekomunikační firmě, když jste se vrátila zpátky do České spořitelny? Hlavní přínos byl jednoznačně v tom, že telko funguje rychle. Telko o změnách příliš nediskutuje, umí je rychle rozpoznat, umí na ně rychle zareagovat a vytvořit ve firmě doslova ofenzivní energii na všech stupních řízení, jak se s těmi změnami popasovat. To bych řekla, že je největší vklad, který si beru sebou a tam se telko a banky malinko liší. Dále si beru sebou, že i v dobách, kdy klesají nejsledovanější ukazatele naší úspěšnosti, to neznamená, že také motivace lidí musí klesat. V telku jsem zažila něco nevídaného pro nás HRisty a to, že když všechno důležité klesá, motivace jde nahoru. Takže jsem si potvrdila, že když ve firmě vytvoříte správného bojového ducha, správné klima, že máme plán na to, co se děje kolem nás, tak lidi zatím jdou a jsou rádi, že mají vedení, které má plán. To si beru sebou. Když se podívám na směřování trhu, tak vidíme, že je zde jasný trend obchodního myšlení nebo nastavení obchodního myšlení na všech úrovních firmy, jestli to říkám dobře. Aby skutečně ten člověk si uvědomil, že ten klientský pracovník je tady o toho, aby dokázal být tím obchodním partnerem pro toho klienta. A tohleto vidíme jako součást firmní kultury v téměř všech úspěšných firmách. Dá se říct, že se i v České spořitelně nastavuje v podstatě ten princip myšlení tak, aby se na různých složkách, které třeba s obchodem nemají nic společného, se nastavoval ten obchodní způsob myšlení tak, aby dokázali si uvědomit, že vlastně slouží pro toho koncového zákazníka. Určitě. Řekla bych, že to je středová osa právě zmiňovaného programu MIDI 17. Jestliže říkáme, že jsme firmou v servisní, která se orientuje především na klienty, tak to znamená, že každý nějak musí umět k tomuto cíli přispět. Lidé, kteří pracují v přímém kontaktu s klientem, mají z definice tuto roli, ale i jim se mění, protože kromě obchodního ducha najednou musí mít také ducha poradenského, konzultantského, protože chceme lidem pomoci si s námi spořit a chceme jim být dobrým průvodcem ve světě financí po celý jejich život. Lidé, kteří pracují v podpůrných funkcích, tak zase musí pochopit, co oni musí dělat,
aby ten náš společný výkon směrem ke klientovi byl úspěšný. Takže každý tam nějakým způsobem toto chování máme, ale v tom bych řekla, že je taky velká změna té naší firmní kultury, protože chápeme přes program MIDI 17, že roli vůči klientovi hrajeme všichni nějakou. Je to složité změnit to myšlení tak, aby skutečně každá ta složka byla nastavena vůči tomu zákazníkovi a uvědomila si, že ten zákazník je ten, který přináší ty peníze do té banky? Velmi složité, protože v zásadě všem nám jde o to též, ale každý bychom na to šli trochu jinak. A v tom je právě ta složitost a ta komplexita a řízení paradoxů, které jsem zmiňovala na začátku. A tam právě HR a náš tým i moje maličkost můžeme hrát velkou roli, protože vlastně vytváříme podmínky pro to, aby se ty věci staly, takzvaně umožňujeme. Fungujeme často jako mediátoři, jako spojky v komunikaci, tak, aby se lidé spolu lépe dorozuměli, protože víme, že nám všem jde o podobnou, ne-li stejnou věc. Složité to je, ale ohromně nás to baví, protože když se tomu soustavně věnujete, tak se ty úspěchy dostavují. Když se podíváme na další oblast, která hodně ovlivňuje i bankovní biznis, tak to jsou technologie. Můžu se zeptat, jakým způsobem se teď v České spořitelně řeší ten přechod na, neříkám elektronické bankovnictví, ale elektronizaci vůbec celého průmyslu bankovnictví na to, že se vlastně učíte, nebo že učíte klienty čím dál tím méně fyzicky chodit do banky a na druhou stranu chcete, aby klienti tam chodili, protože pro ně máte spoustu nových služeb a nových produktů. Jakým způsobem se dá skloubit na jednu stranu to využívání těch nových technologií a masivní přechod na to využití toho, té elektronizace a na druhou stranu ta personalizace toho odvětví tak, abyste dokázali víc stříc těm individuálním potřebám toho zákazníka? Víte, vy touhle otázkou vlastně definujete klíčové pilíře naší MIDI 17 strategie. Multikanálová banka znamená, že umožníme našim klientům základní bankovní služby dělat tak, aby se mohli sami obsloužit a samozřejmě je k tomu edukujeme. Co se týče nových technologií, říkáme tomu digitální banka, tak opět chceme umožnit našim klientům, aby s námi bankovali kdekoliv, kdykoliv, jakkoliv, podle jejich preferencí. Takže nám najednou v bance rostou digitální týmy lidí, kteří umí vyvíjet takové aplikace, kteří umí vyvíjet takové produkty. A tady je právě výborná příležitost pro HR získat takové lidi do banky, protože tradičně tam nebyli. A soustředíte se víc na tu výchovu těch mladých absolventů, lidí, kteří opouští školy, anebo se snažíte vyhledávat na trhu ty specialisty a lidi, kteří už třeba tu zkušenost mají, nebo je ta strategie, řekl bych, vyvážená? Jaký je teď ta personální strategie pro to, abyste ty lidi dokázali najít, ty nové schopnosti jim předat nebo je naučit a tak, aby byli užiteční a zůstali v bance tak, aby se ta investice do ní vrátila? Děláme obojí. Je to kombinace obojího. Samozřejmě cíleně hledáme na trhu, ale zároveň máme velmi intenzivní spolupráci s vysokými školami a do třetice bych řekla, že právě v oblasti získávání lidí je dobré mít dneska na palubě mladé lidi, kteří, jak se říká, už se s novými technologiemi narodili, protože tito lidé umí hledat ty správné lidi na sociálních sítích tak, až mě často přichází zrak. Takže je to kombinace toho všeho dohromady. Kdybyste měla poradit dnešním budoucím absolventům, mladým lidem, tak, aby uspěli ve výběrovém řízení třeba do České spořitelny, jaké jsou ty klíčové požadavky, které kladete na ty lidi, vy už jste jich řadu zmínila, ale co vy vidíte, jako pokud by se měla jmenovat jednu věc, na co by se lidi dnes měli mladí soustředit, tak aby uspěli při těch pohovorech, aby dokázali zvýšit tu svoji hodnotu na trhu práce? Pokud bych měla jmenovat jen jednu věc z těch mnoha, tak bych řekla, ať jsou otevření vůči učení, ať se nesoustředí jen na svůj obor nebo na svou preferovanou oblast, ať si minimálně první rok během našich programů trainee projdou pracovně z banky co nejvíce oborů, co nejvíce týmů, ať si načerpají co nejširší zkušenosti z různých odvětví, protože pak se jejich šance na rozvoj kariéry různým směrem podstatně zvýší. Jitko, já bych na vás měl poslední otázku. Vy jste zmínila, že další oblastí, která vás velmi zajímá a ve které byste se možná chtěla do budoucna, které byste se chtěla věnovat, je oblast, řekl bych, posílení role žen v tom, aby uspěli na vysokých pozicích, aby dokázali být lepšími manažerkami, ale zároveň i dokázali lépe fungovat v tom každodenním životě tak, aby zvládali všechny ty aktivity dohromady. Co si myslíte, nebo co je nejtěžší, když se zeptám pro to, aby žena uspěla v tak velké firmě a na tak vysokých pozicích? A zároveň, co vy vidíte jako
zásadní krok pro to, aby v podstatě se zvyšovalo to procento žen na takhle vysokých pozicích a dejme tomu ta role tam byla vyvážená, ale přirozeně vyvážená, aby nemusela být nutná ta pozitivní diskriminace nebo kvóty, tak aby v podstatě se dalo přirozeně dojít tam, aby byla ta partnerská role vyvážená a fungovala. Michale, to jsou otázky, které tady zazněly, které by vystačily na samostatný rozhovor, takže je pro mě těžké to říci krátce. Jednak se touto oblastí podpory žen v biznesu zabývám už léta. Pro ženu je těžší v biznesu, alespoň z mých zkušeností, udělat prvně svoji volbu, protože když chce být úspěšná v práci, tak na ní působí řada vlivů z okolí. Musí se rozhodnout, zda si bude stát za svým a půjde si za svým cílem. Řada partnerů, rodinných příslušníků, okolí na ní tlačí. Jsme země, musím říci, kde stále máme mnoho předsudků, stále mnoho stereotypního myšlení. Takže často musí mít vnitřní sílu, aby byla schopná překonat bariéry, ještě když je třeba méně zkušená. Na druhou stranu, když to má dobře fungovat bez kvót, tak to chce osvícený management, který si dobře uvědomuje, že smíšené týmy fungují nejlépe a to je dávno ve světě moderním prokázané, ty studie tu jsou. Musí mít, řekla bych, i hodnotově postavený management tak, že náš svět je přece o rovných příležitostech, že role ve společnosti se dneska tak mění, že jestliže chce žena být doma s rodinou a s dětmi, to je v pořádku, ale jestli je to její volba, ale jestliže chce pracovat, tak by firmy jí to měly umožnit. Ono je to i ekonomická otázka. My máme většinu zaměstnankyň žen a ztrácíme jejich talent každý rok měrou, která se nám nelíbí, protože je nedovedeme přizvat dostatečně zpátky do práce. Investovali jsme do nich, mají různý talent, který si necháme uplynout. Takže je to i o tom, jak pracovat jako firma se svými politikami tak, abychom uměli být dostatečně pružní, flexibilní vůči lidem a jejich preferencím. Já jsem si sama jako manažerka tohleto prošla, protože řada mladých žen se dneska velmi rychle chce vrátit do práce po té, co se jí narodí děti. A naučila jsem se umožnit jim způsoby práce, které jim vyhovují a naopak zatraktivňují i firmu na trhu práce, protože ne každý to dneska dělá a dokáže. Jitko, já bych vám chtěl poděkovat za zajímavý rozhovor. Děkuji vám. Chtěl bych vám popřát hodně úspěchů, jak v osobním, tak v pracovním životě. A České spořitelně hodně spokojených klientů a to, aby se vám dařilo i nadále být největší bankou na trhu. Děkuji vám moc krát, Michale, za tuto příležitost a doufám, že jste a zůstanete klientem České spořitelny. Jitko, děkujeme. A s našimi diváky se těším na další setkání při vysílání pořadu Setkání s profesionálem. Naschledanou.